Babi, tak já jdu, čau. Lubošku, počkej, já ti něco dám. Prosím, ať to jsou peníze, ty by se mi teď hodili. Ne, tady máš nějakou korunu, kup si něco dobrýho. Sakra, nemůžu si to vzít hned jen tak. Ne, babi, to je dobrý. A teď doufám, že mi to nabídne znova. Ne, dělej, vem si to a něco si za to koup. Yes, mám vyhráno, ale budu dělat ještě chvilku, jakože to nepotřebuju, ale přitom si to rád vezmu a potřebuju to jako sůl. No tak jo, díky, babi, ale to si fakt nemusela. Tak čau a pozdravuj doma. Ahoj, babi, jo, budu. Tak, a jde se na mekáč.